vše. A tohle je naše země koule. Je, ta je krásná. Ahoj. O, tady je Mars, celý červený a není na něm žádný kyslík. A toto je Jupiter, je obrovský, ale je to kamarád. Podívejte, jsem jako Saturn. A tohle je Uran, má mnoho měsíců, tak jako Saturn a Jupiter. A tady je Neptun, též planeta z plynů. Dávejte si na něj pozor, může být nebezpečný. A poslední mini planetka je Pluto, je strašně daleko. Létají planety, točí se kolem nás, po obloze rosety, všude kam se podíváš. A teď už pojďme spinkat. Dobrou noc.